Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našich tréninkových videí zde v jezdeckém areálu Dance & Jump v Užicích. Dnes máme jako figuranta tady pětiletého Valacha Aigiho a jeho jezdkyni Kláru Pokornou. S tímto koněm máme tři konkrétní problémy. První je jeho koordinace pohybu, druhé je, že necválá úplně odzadu a na to se musíme soustředit při našich trénincích a třetí problém je zkracování v dištancích. To znamená, že jsem si dnes pro vás připravila několik cvičení, které pomohou odstranit tyto problémy. Mezi tím, co si jeskyně bude opracovávat, tak vám představím, co jsme si dnes pro vás připravili. Prvně začneme opracovávat zde na kruhu, budeme dělat přechody, klus krok, cval klus, a aby se zvýšila aktivita jeho zádě a zlepšila reakce na jeho jezdce. Budeme měnit v kruhu směr přes tyto kavalety, klusové, které jsou udělané na 5 stop. Další cvičení budou tyto tři kavalety na kruhu, které jsou naměřeny ve prostřed na 3 metry. Na vnitřní straně mají míň a na vnější straně mají víc. Dále máme těchto 6 inoutů, které mají mezi sebou vzdálenost mezi 2,80 až 3 metry. Soustředí se to na jeho konkrétní problém s koordinací a posiluje to jeho zář. Další cvičení máme tady skákání na kruhu, budeme chodit nejdřív z klusu, potom ze cvalu s obou rukou. A je to skvělé pro tohoto koně konkrétně, protože normálně se vyhýbá tomu, aby přenesl váhu na vnitřní zadní nohu, což při skákání na kruhu musí udělat. Další cvičení budou tyto dva kolmáky na dlouhé stěně s tunelem uprostřed. Kůň normálně v této řadě utíká, to znamená, že cílem tohoto cvičení bude, aby jezdkyně byla schopná tam udělat normální počet svalových skoků i o jeden míň. Teď děláme uvolňovací cvičení, což znamená, budeme dělat přechody na kruhu, nejdřív krok klus, posléze klus a cval. Narovnej si pěsti. Trošku aktivnější ten přechod do toho kroku, vnější otěž. Klusej, klusej. Krok. Tak, víc ty vnitřní holeně. Plus. Lokty k tělu. Tak. Lopatky k sobě. Krok. Do napnutý otěže. Vydrž tam s tím kontaktem trošku díl. Naklusat. A krok. A teď častější ty přechody si dělej, jo? A měj při tom přechodu hodně ty vnitřní holeně, aby on musel tu vnitřní zadní nohu podsadit pod sebe. Narovnat pěsti. Tak. Tak, to byl dobrý přechod. Drž si vnější kontakt. Krok. Teď naklusat, lehkej klus. A pojedeš z C-čka, si změníš směr v kruhu přes ty kavalety, jo? Lehkej set přesto a drž ho rovně a změň diagonální pomůcky. Tak. Super, vnější otěž, pracovní klus. Pomalejší, Postav si pěsti. Tak. A přechod do kroku a teď zase častější přechody, jo? Krok. Víc si vnitřní holeně, nezapomeň na vnitřní holeň a vnější otěž. Musíš si ho tam přidržet, ať ti nevypadává z toho kruhu. Drž stálou tu ruku, nešmrdlej tam s ní. Tak.
zkus. Špučastější, jo, jako houpačku. Dobře. Lepší kontakt. Tak teď do klusu. Lehký klus a zase si změníš směr přes ty kavalety. Přesedni si, tak. Vnější otěž, vnitřní holeň, nepřejít ten obrat. Dobře. Pracovní klus. Zkrať si malinko otěže a nacváláme. Dobrý. Přechod do klusu. Cval. Aktivnější ten cval, hnedka od začátku aktivní cval. Klus. Postav si pěsti. Lopatky k sobě. Nacválat. Do klusu. Vnější otěž při tom přechodu. Vnější. Tak. Dobře. Do klusu. A teďkom budeš pokračovat přes dlouhou stěnu a od stěny, jo? Druhá až třetí stopa. S tímto koněm se snažíme jezdit hodně od stěny, protože u mladého koně je to... Mladý kuň si rychle zvykne se opírat o tu stěnu a potom, když vyjede ven, tak se nedokáže držet na rovné linii. Přesně takhle. Kuň není rovný, to znamená, že jestkyně jakmile vezme vnější otěž, tak on si přeskočí. Ještě jednou, jo? Ještě jednou a od stěny. Malinko si ho přistav ven. A zpátky. Lokty k tělu. Tak, to je dobře. Super. Nyní budeme překonávat toto cvičení. Tři kavalety na kruhu. Začneme prvně z levé ruky, protože pro tohoto konkrétního koně je levá ruka jednodušší. Nejdřív pojede jestkyně dvakrát přesně na prostředku, potom vnější otěží si koně vyvede trošku ven, pojede na vnější straně těch kavalet a potom pojede na vnitřní straně těch kavalet. Když to bude všechno dobré, tak změníme stranu, změníme ruku a uděláme to samé z pravé strany. Můžeš si nacválat nejdřív do klusu, jednou poloviční zádrž, ať si ho trošku dostaneš na zadek a nacválat. Tak, výborně. Jednou si oběť ty kavalety a potom pojedeš tady na kruhu před tím žlutým, jo? Před tím žlutým a budeš pořád točit. Budeš pořád točit. Čekej. Tak, dobře. Neházej tolik tělo na krk. A vnější otěž, veď si ho vnější otěží. Tak, super. Dobře. Toč. Teď na vnitřní stranu. Nerozjíždí se do toho. Dobrý. Ale podpoř si o tou holení při tom schromáždění. Dobře. Do klusu, pracovní klus. Postav si pěsti, lokty k tělu. Tak, narovnej si pěsti, přechod do kroku a změníme směr.
Dobrý, teďkon si zprava nacváláš, nejdřív si chytneš dobrý rytmus na kruhu, jednou to objedeš okolo a jakmile budeš mít dobrý cval, tak pojedeš zase nejdřív dvakrát po prostředku a potom na vnějšek a potom na vnitřek, jo? Aby on se musel roztáhnout na tom vnějšku a potom zkrátit na tom vnitřku. Lokty k tělu. Tak. To bylo dobrý nacválání. Ještě jeden kruh si udělej, jo? Chytni si dobrý cval. Pěkný, stálej rytmus. A nikam se nerozjížděj, radši blíž než dál. Dobře, klid. Můžeš si na tu pravou, protože je to pro ní složitější, tak si můžeš pomoct trošku otevřít tu vnitřní otěž, jo? Do strany. Tak, super. Ještě jednou na prostředku. Vnější, drž si ho taky tou vnější, nezapomínej na to. Tak, a teďko na vnějšek. Dobře, dobře. Výborný, a teď na vnitřek. Klid, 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 dobře. Nevadí, ještě jednou, a líp si ho schromáždí, víc si ho podpoř tou holení při tom schromáždění. Ještě jednou a víc na vnitřek. Jinak to schromáždění bylo dobrý. Tak. Dobře, pochval ho do klusu, pracovní klus, dopracovat si ho pěkně, dopracovat koně. Postav si pěstí, do kroku a můžeme jít na další cvičení. Pochval ho. Nyní se pustíme do dalšího cvičení, to jsou těchto 6 in-outů, pojedeme opět prvně z levé ruky, která je pro něj jednodušší. Pojedeme jednou nebo dvakrát, když to bude dobré, tak potom změníme ruku a pojedeme zprava. Neházej tělem. Drž se víc na prostředku, jo? Klidnější ten sval, pomalejší, pomalejší. Dobře, tak, super. Na prostředek. Nech ho v tom. Nevadí. Nech ho v tom, v té řadě to je jeho práce, jo? Ještě jednou a neber ho v té řadě zpátky. Normálně ho tam jenom dobře přiveď a potom zůstaň sedět, položenou otěž, stálej kontakt, ale pomalejší cval. Udělej si kruh a pomalejší, schromážděnější cval. Moc do toho ženeš. Oh. Tak. Prr. Dobře. Do klusu. Nacválat správně. Dobrý. Nyní ty inauty zvedneme. Zvedneme pouze o dvě díry a každý druhý. Klid. Super. Bezva. Pochval ho. Moc dobrý. Teďkon dopadl i na správnou. Klid. Dobře, nyní se přesuneme na toto cvičení, budeme skákat na kruhu, nejdřív pojedeme z klusu, jednou já potom křížek zvětším a potom tam dáme kolmák. Kuň opravdu při tomto cvičení musí použít tu vnitřní zadní nohu, čemuž se normálně vyhýbá a musí přenést váhu na záď. Naklušeme. Tak, pěkně schromážděnej, ale aktivní klus. Klid. Drž si ho na prostředku. Do klusu. Super. Vnější otěž. Hlídej si ho tou vnější otěží, ať ti nevypadne po pleci ven, jo? Dobře, super, neházej tolik tělo na stranu. Tak a teď z druhé ruky.
teď k tomuto cvičení přidám dvě kavalety, aby to pomohlo koni i jezdci držet se na lepším kruhu. Tak, Kláry, a víc ty vnější otěže? Dobře. Do klusu a ještě jednou. Dobrý. Do kroku a dáme kolmák. Super. Bezva. Ještě jednou. Dobrý. Ještě jednou. Super. Jo, bezva. Do kroku změníme směr a pojedeme zprava. Nestrkej ho do toho tolik. Přidej si tam o jeden míň. Schromáždit. Dobrý. Ještě jednou. Myslí si na to tělo. Dobrý, super. Do kroku a stačí. Pochval ho. Nyní se můžeme přesunout na poslední cvičení. To znamená, že já tady přidám tunel a pojedeme nejdřív zleva. Žlutý kolmák bude pokračovat na modrožlutý kolmák a uvidíme, kolik tam bude mít svalových a podle toho se bude odvíjet naše další práce. Při tom nacválání nevyhejbej se tím tělem, seď přesně ve prostřed. OK. Přechody na dlouhý stěně, od stěny. Teďkon pojedeš. Přejdeš si do klusu v tom tunelu a uděláš kroužek, vrátíš se do něj, nacváláš a budeš pokračovat. Do klusu. Tak. Nacváláš si v tunelu. OK. Nenakláněj se tam tím tělem, jo? Jenom váhu do vnitřního třmenu. Dobře. Postav si pěstí, myslí si na svoje tělo. Super. Teď ti sice dopadl špatně, ale udělala si dobře, že jsi si ho vzala do klusu a potom si nacválala, jo? Tak. Do kroku. A pojedeme zprava. Teď jeskyně udělala 8 svalových skoků, to znamená, že teď se budeme snažit, aby udělala 9. Kláry, přechody na dlouhý stěně. Klus, krok. Krok. Nacválat a pojedeš teď ten modrej, potom si přejdeš do klusu v tom tunelu, uděláš si malej kroužek, nacváláš a pojedeš dál na žlutej. Tak, do klusu, tak, super. Ty dopadl i na správnou nohu, jo? To bylo dobře. Klid. Až teď nacvála, dobře. Super. Zase přechody na dlouhý stěně. Teď se pokusíš udělat si 9 svalových, jo? 9. Předtím si udělala 8.
Super. Výborný. Pochval ho, moc ho pochval. Do klusu a do kroku. Teď se to povedlo, kůň doskočil na obou kolmácích na správnou nohu. Účelem tohohle tunelu je, že kůň, který utíká a dáme mu tam ten tunel, potom on se naučí, že v tom tunelu bude nějaký přechod, nebo že se tam bude něco dělat, jako třeba kroužek na jednu ruku, na druhou ruku, přechod do klusu, nebo zpomalení, zrychlení. A potom, když je tunel přidán do nějaké distance, tak kůň automaticky čeká, že se v tom tunelu bude něco dít. To znamená, že sám zpomalí a víc a lépe reaguje na jezdce a na jeho pomůcky. To znamená, že s koněm, se kterým by takhle normálně nebylo možné zkrátit, tak ten tunel nám v tomhle s tom pomůže. Tak moc vám děkujeme za pozornost, doufám, že to pro vás bylo poučné a dokážete něco z toho využít taky se svými koňmi. A mějte se hezky a těším se na vás zase při dalším dílu v našem jezdeckém areálu Den St. Jean v Užicích.